Kačinku odblila. Počkej, se tomu sedí. No, že tomu taky se dnes budu dívat na tebe. Ty hrajte v obě dvě, ne? Kačince. Jo, to nebere. Jo. Hele, ale Denny, tohle to je hustý. Počkej, no tím si prosím, ať dobrý. Hej, počkej, záchranný kruh Kačenky se na něj nevejde. Tímhle, jsme dva nejlepší. Dvě holky si hrajou. Nech toho, dej ten kruh, pak ji vykoupem. Hej, Denny, ale to je Jájova Kačenka. Nevadí. Jméno Jájek má Kačera. Jo, tak jo, bez té hlavy. Denče si s ním nechtěla hrát s tím Kačerem. No, tak teď má Kačenku. Tak, vyklastala mi všechno. Tady má záchranný kruh Kačenka. Počkej, záchranný kruh. Ne, musíš jí dát do toho, aby se neutopila. Tady Ne, má záchranný kruh. na tom spadne, prosím tě. Takhle tak. A je. A to počkej, žádný boušku. Denny, to fakt bouška. se stopí. Zachránit. Má záchranka, ty jo. Tak ona tady byla. No. To mi Počkej, nevěděla. hele, plaveme. Co děláš? Plaveme. Je, ona jí sveze na hřbeti. Au. Tady na To je její maminka, ty debile. No, jo, když jí vozí, ne? Počkej, to nechci to. Musíš ale takhle automaticky jako ze strany, vás tam musíš tam vejít. Jo. Počkej, tady máme žraloka, no, ty seš tedy. Kde máš Počkej, žraloka? kruh. Máme kruh. Kde tohle to má být žralok? No. Deniska si hraje s Kačenkou. Chobotnice. To bude dobrý, no. Ona mi tam nedrží. Musíš pořádně dát, ne? Vždy tam jdu připravit žralok. Co máš za žraloka? Víš nám To je to? můj žralok. Je taková zlemíší chobotnička. To je žralok můj. Jsi s ním hrála. Títko, už tam sedí, to nevadí. Žralok ví se, že... No. Čup, rychle, do kruhu. Jo, jsou tam, nejsou tam obě. Vidíte ten žralok, kdo se sežere? Máme komentář. To byla ta kačka. Kačenka blila, ne? Jo, ty dáme napít. Počkej, dej napít jídle, tady máš palbu. A má tam malá díru vůbec Nemá někde. díru. Tak kam jí dám napít. Normálně jí dej napít. Ale hele, ona je, když má díru na... No, tím kaká. Ale ona má... Dej napít, pojďme to. Dělej si tu velkou. Ne, takhle ne. Kiko, ty jsi větší, tak jsem tu velkou. Jo. Nevím, já musím jít. Počkej, vem si to. Počkej, takhle. Ona tady ta kačenka má díru ve předu, tam tady má vzadu. Cože, proč jí dáváš takovou blbě napít? Počkej, já jí dám takhle napít. Denny, prdeli, musíš... Ne, ona pije. A teď kaká. A teď bude blít. Nebude kakat, když tam nic nenalilo. Počkej, ona to musí stát, ale ona to nestojí. Ale jestli to nezapíne. Je držený. Nestojí. Ba. Dobrý, jsi napumpovala vody a stojí. Neni, co tam děláš? To je Kačenka, ona prdí. Pozor, žralok, Ne, žereje. Už čo, dělej. Ne, teď šup, no. Počkej, kruh. Kruh. Ty tam má, velká, no rychle. Denny, utopíš kachnu malou. To je ono, chudák dítě. Není. Počkej, to je podepsu. Není. Jo, No, tady máte pro kačenku vodu. jo, dáme jim napít, my jsou unavení, zdravotně nemám pryč. A dáme jim napít, Tak, tady blíz. Tak nejde blíz. Teďko ona mi nechce blíz. Nechce blít, no, dobrý, no. Teďko ona mi dáš nechce blíz, okay. Kiko, pomoci, když nechce blít. No, nechce blíz, musíme jít tam dostat vodu. Počkej. Její umělý dýchání. Vlastně mají tam umělý dýchání. Čup. A počkej, raz, dva, tři, 4.
chcete lata. Tak počkej. Už dýchá. Jo, už to Počkej, už dýše? Počkej, Počkej, musíme jí naplnit. Ona se tady nechce vrátit. Počkej, nech se napít. Ježišmarja. No to až ukážu. Komu? No já to radši nebudu komentovat. Už blíje. Už chce blít? Já jí nafoukla už. Počkej, potřebuji dofouknout. Netoč to. Dáme, tyhle taky potřebujeme umět dýchání, kytko. Ale tohle už jsem nafoukla, nebyla Ne, panáčka. potřebujeme. Musím nafoukat do té prdele. Ne, Jdi o to, jdi prdej. Je, hele, musím na nafoukat. kaká nechtějí, ona má soukromí. Když ona mě natáčí a já si To je nafouknu. nafoukní, normálně. Dělej. Já jsem na toaletě. Dělej, kytko, potřebujeme Jak ji mám natočit, když ona je vytentoškovaná? Kytko, dělej. Potřebujeme Dělej. umět dýchání. Dělej ty umělou Umělý mocinu. dýchání. U koho? U koho? U síle. Tuhle už jsem nafoukla. No, tak nafoukneme tuhle. Šup, dělej. No, Jsi v prdeli. ví, proč má... 2, 3. Jitka fouká do prdela. No dovol, já... Jo, já s tím zachraňuji ze kačenky. Dobrý, už jsou. Už si dejchaj. Hej, Už jsou pany? Tady má díru, tady ta. Pak je jdu Křížení jehňátek. Kačenek ty. Šup, dáme jí Jehňátko. ty další dýchání. 1, 2, 3, 4, 5. Stačí. Nene, teď se promáčkneš. A foukej. Počkej, já ji nafouknu. Musíš tímhle nafouknout. Ale musíš to dát blíž k tomu. Tak to když by věděli já bych chtěl taky, ne? No já mu to ukážu, Ale neboj. má taky čura. On má všechno dítky v dnešní době. Okay. No neříkejte. No blik. Hele, Denny, koukej. Počkej, ona to prostřelí. No ne, počkej, takhle to jde. Takhle to, drž to. Počkej, a tady musí být ta malá. Ta má prdel na druhé straně. Hej, už tam máme 8 minut. Víš, tak to stačí. Když se ujede autobus. Já jsem si nevím. Kolik mi jde autobusy? Wow. Konec. Blé. Ale už to vypni, je to trapný.